Tak, dobrý večer. Máme tady večeři. Tak, Maruško, pomodlíme se. Tak. Šikovná, moc šikovná. Tak si můžeš sednout zase. Pepíčku, prosím tě, slez z toho stolu, jo, a zandej toho čuráka, prosím tě, ano. No, ty, tak, šikovnej. Jano, co děláš? Kolikrát jsem ti do prdele říkal, že ty chcánky žrát nemůžeš? Kurva, jsi prase nebo co? Tady jsme v klášteře do prdele, ne? Tady se ani prostě mluvit nebude, kurva. Smradí spíčený, ty vole, no. Pochválen buď náš Ježíš Kristus. Tak, Peťo, prosím tě, můžeš říct druhou modlitbu? Ano, ty. Tak bude to. Mluv nebo ser písmena, ty kriple. Ty vole, to je banda čuráků, víte. No to nevadí, já to řeknu sám. Takže, pochválen náš Ježíš Kristus, děkujeme ti za to jídlo, které nám seslal z nebe, že to trvalo, jo, ale to nevadí, teď tě odpustíme před, ale ta příloha bude moc dobrá, protože, jo, kurva, ten hábit tak škrtí. No a, Jano, co děláš zase? Ty píčo jedna, ty už mě neserva. Ty kurva zasraná!